stop. To každá úplně někde jinde. Tady co ty máš dělat s těma rukama. A pak to Včko je tam, ne? Tam, a ty jdeš tam. Pak jen to Včko. Tohle. Jo. Já nemám tak na ruku. Když chodíš na tohle, tak dokážeš to tak tohle. Tak jo, jeden znovu. 3, 2, 1, teď. Tak jeden znova. I don't ask for much tonight. Nevíte text? A no, padej to dělej, padej. To jsem jak zahledně. No, to je bezvadný, opravdu. Počkej, zvoní mi mobil. No, ne, tak jako. No, je tady, proč? Hele, já nemám čas, já tak jako. Jo, ale Tak nejde, jo. já se bez tak nemůžu. Počkej, ne, a proč? No, jasně. Do kabelky jsem ten diář. No, ale tak Kristina to nemůže, ne, ona vůbec nic neumí, ne. Ne, neumí, ne, já to nemůžu, fakt ne. No, já ti tam pošlu, tak čau, zatím. Terezo, máš šít, čeká tady na tebe máma. No, ale čekám tak, ale... A tebe taky, já, Kristina. Jenom mi já jsem jako to, hele, já potřebuji ještě natočit na jeden videoklip. Takže jako já jdu do nahrávačky a nechci ten mě, jo. Mě to taky dost nebaví. No, tak počkej, já ti odemknu. No, tak čau. Čau. Řekni, že jste přijdu, jo. Tak, jdeme. Jeden text, dělejte, nemám. Tak, počkej. Už to se něco. Jdeme. Asi jdeme to dvakrát, jo? Jdeme, 3, 2, 1. Bum bum clap, bum di clap, bum bum clap, bum di clap, bum bum clap, bum di clap, bum bum clap. Moc rychlý. Je to moc rychlý, no, přesně. Musíš trošku pomáhat si dobu, ne na pátou. Ne, na třetí. To je úplně v pohodě, tak jdeme. 3, 2, 1, teď. Bum bum clap, bum di clap, bum. Ne. Moc rychlý. Tady si záleží na té druhé slavice. A dej do toho trošku života. Jo. Tak jo, 3, 2, 1. Bum bum clap, bum di clap, bum bum clap. No, dobrý. Bum di clap, bum bum clap, bum di clap, bum. Ne, zrychluješ, strašně zrychluješ. Ale ty jsi i v té budce, já tomu říkám budka, tak se můžeš i trošku hejbat. To je fakt, no. Prožívej to trošku. 3, 2, 1, teď. Bum bum clap, bum di clap, bum bum clap, bum di clap, bum bum clap, bum di clap, bum bum clap, bum di clap. Stop. Podej ten text z té Terezy, to má lepší. To je hrozně cool, kdo to tiskne tohleto. Já nevím, to je nějaký den. Se něco, já jsem... No, to jenom Víš, já jsem sama. Jo. Jsem taky lepší Terezy, no. Tak jo. 3, 2, 1, teď. Tak teď, jeden. 3, 2, 1, teď. Bum bum clap, bum di clap, bum bum clap, bum di clap, bum bum clap, bum di clap, bum bum clap, bum di clap. Stop. 1. 1, 2, 3. Everybody sing. Ne. Everybody come on off the sea. Yo, come on over the sea. No, jaký rád to víš, come on over the sea. Tak jo, 3, 2. Bum bum clap, bum di clap, bum bum clap, bum di clap, bum bum clap. Stop, já nic neslyším, to nejde, počkej, ještě jednou. Prosím tě, ještě jednou to pokazíš a ten papír od Evy Forley. Jo, to taky musíme slyšet. Nebudu do ty kamery a pusťte se na to radši. Ale já musím z kameře vypadat dobře. Takže, bum bum clap, bum di clap, bum bum clap, bum di clap, bum bum clap, bum di clap, bum bum clap. Stop! Co to je tohleto? Jo, dej mi ten papírek, tady máš další. Dobře, jdu teda od Evy Forley, jo. A tak koncerty za chvíli, to vůbec neumíš. Jo, já jsem To ty kamery, bože můj, neču. Teď to stejně bude na playback, tak se řeší. Jdeme, 3, 2, teď.
Bum bum cat, bum di cat cat, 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 bum bum cat. 1, 2, 3. Stop! Krafteman. Ne. O to si to nedostane, já to tam Ty to zpíváš na čtvrtou dobu, řekli jsme na třetí. Hele, já už si zpívám Eufarno, já jsem teda zpívám. Tak to přijde. Měl jsi vůbec rád. Jsem tady furt plese na ten kabel. Jste podporil někdo ten kabel? Ano. Sluchátek. Dělej kabel. Jo, já toho... Maskenka! Produkční. Prosím, můžete mě někdo tady z toho rozmotat? Stop, je zpívat, musím zpívat. Ne, 3, 2, 1, start. Měl jsi vůbec rád, to nedovolím, vím, že můžeš hát. Nebudu hloupě stát a jen se hloupě snad. Měl jsi vůbec rád. Tady ještě je. Jo, aha. Ten tak aspoň 4, když už máš. 3, 2, 1, start. Měl jsi vůbec rád, to nedovolím, vím, že můžeš hát. Dej do toho trošku života. To je strašný, to je vůbec to se nedá. Počkej, baterko! Ježiši, ne, už mě to stačí, mám make-up. Tak jo, ale dělej. Měl jsi vůbec rád, to nedovolím, vím, že můžeš hát. Nebudu hloupě stát a jen se hloupě snad. Ne, zpívám to o toho smát, jo? Ne, 3. Protože? O toho smát, to je. Jo, smát. Smát je. O toho smát měl to je, dělej. Teď? Teď. Smát je. No, je. Kurva, jáš, musíš to říct. Tak jaký to je, Ačko nebo Bčko? Dčko bych tam mohla dát. Ne. A až D, to tak. Jo? Dobře. A, D, jo? Jo? Ne. Smát. Smát. Ty jsi tady o toho, aby si zpíval, tak dělej. Ne, o toho smát. Já to neumím, já na to sedu. Takže, měl jsi vůbec rád, to nedovolím. Je to spadný mikrofon, jestli vám to nevadí. Já fakt pro naše končí, mě se fakt dost nebaví. A tohleto, to jsou se český holky, nebo co je jako, když na země si děláte srandu, jsem to objednala za šunta. Jsem svého manažera. 3, 2, 1. Měl jsi vůbec rád, to nedovolím, vím, že můžeš